Takže děkujeme za první semifinálový tanec Waltz. Poprosíme tanečníky, aby neodcházeli z tanečního parketu. Budete to muset zvládnout najednou, jedna skupina, 5 tanců, takže se připravte, budete hned tancovat i tanec Quickstep. Já jenom připomenu, že z tohoto semifinále se bojuje o 5 postupových míst do finále, takže makejte, ať se tam všichni dostanete. V úvozovkách samozřejmě všichni a teď už tanec Quickstep. Přesně takhle vypadá boj o finále. Já poděkuju tanečníkům za tanec Quickstep. Poprosím, ať si vydechnou, protože je čeká část latinskoamerická, konkrétně tance cha-cha, jive a polka. Právě ten první zmiňovaný je nyní na řadě, takže cha-cha. Takže to byl tanec cha-cha v podání Hobby dětí 2. Já poděkuju a už nás čeká tanec jive, takže dáme chvíli strpení, aby se nám páry mohly vydýchat. Jak když jsem si vzpomněl na to, jak nám páry po prvním tanci odcházeli na pauzu, tak jenom připomenu, že pauza bude obědová po konci celého dnešního dopoledního bloku, což je po skončení finále kategorie Hobby Junior 1, takže dočkáte si obědu a tanec jive.
Dámy a pánové, takhle se bojuje o finále. Já vám děkuji za tu podporu, protože naši hobíci to opravdu potřebují. Pokud mají předvést ty nejlepší výkony, je zapotřebí je podpořit. Je to stejné jako u každého jiného sportu. Takže pojďme se podívat na poslední semifinálový tanec. Páry, soustřeďte se na něj, může to být právě ten tanec, který rozhodne o postupu do finále, a je to tanec polka. Tak a je dobojováno o další a poslední postupová místa do finále v této kategorii, konkrétně hobby děti 2. Takže viděli jsme semifinále.